Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dnes si ukážeme, jak uplést objemový vaflový vzor s propletenými smyčkami. Tento vzor je velmi efektní, dodává pletenině výraznou strukturu a skvěle vypadá na projektech, které chcete udělat měkké a objemné, jako jsou svetry, kardigany, deky, šály a podobně. Na tento vzor musí být počet ok dělitelný 10. Plus 8 ok na symetrii vzoru a 2 oka krajová. Pro ukázku tohoto vzorku si naberu 30 ok. Mám nabráno 30 ok. A nyní potřebujeme uplést 6 řad základu vzoru. První krajové oko vždycky sejmu a pletu 3 oka hladce. A 2 oka obratce. Tuto sérii, sestávající se z 5 ok, opakujeme až do konce řady. Takže 3 oka hladce a 2 obratce. 3 hladce. 2 obratce. Poslední krajové oko pleteme vždy obratce. Druhou, třetí, čtvrtou, pátou a šestou řadu pleteme podle toho, jak se oka jeví. Nad hladce pleteme hladce, nad obratce obratce. První krajové oko vždy sejmeme a poslední pleteme obratce. Takže nad obratce obratce a nad hladce hladce. Šest základních řad máme upleteno a pokračujeme řadou sedmou, kterou ale budeme počítat jako první řadu vzoru. Takže začínám plést první řadu vzoru. Krajové oko sejmu. Odpočítám 8 ok. 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce. Pravou jehlici vsunu mezi 8. a 9. oko pleteniny. Očko protáhnu a takhle natáhnu. Tímto způsobem ho navleču na levou jehlici a upletu jej hladce. Stáhnu z jehlice a protáhnu tohle očko. Těhle 8 oček si přesunu z levé jehlice na pravou. A první oko přes všech těch 8 přetáhnu. Teď si takovým způsobem přidáme jedno obrácené oko. Upletu 2 oka obratce. A ještě jednou si přidám obrácené oko.
tuto sérii opakuji až do konce první řady. To znamená, že zase si odpočítám 8 ok, 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce. Vypíchnu mezi 8. a 9. oko. Protáhnu. Navleču na levou jehlici a upletu hladce. A očko si protáhnu. Zase těhle 8 ok si sejmu na pravou jehlici. A oko přes ně přetáhnu. Přidám obrácené oko. Upletu 2 oka obratce. Přidám obrácené oko. A ještě jednou. Odpočítám 8 ok. 3, 2 a 3. A protáhnu. Přesunu na levou jehlici, upletu hladce a očko si protáhnu. 8 oček přesunu na pravou jehlici. A oko přes ně přetáhnu. Poslední krajové oko pletu obratce. Ve druhé řadě pletu podle toho, jak se mi oka jeví. Krajové oko sejmu. A tady to moc není vidět, ale vidím, že tady mám 3 oka obratce, 2 hladce, 3 obratce, takže pletu, jak se oka jeví. 3 oka obratce. Dvě oka hladce. Tři oka obratce. A 4 oka hladce. A tuto sérii zase opakuju až do konce řady. Takže pletu dále, jak se oka jeví. 3 obratce. 2 hladce. 3 obratce. Čtyři hladce. Tři obratce. Dvě hladce. Tři obratce. A krajové obratce. Pokračujeme třetí řadou, kterou pleteme zase po
podle toho, jak se nám oka jeví. To znamená nad hladce hladce a nad obratce obratce. Krajové oko sejmu. A vidím, že tady mám hladká oka, takže platu tři oka hladce. Dvě obratce. Tři hladce. A čtyři obratce. Tři hladce, dvě obratce, tři hladce, čtyři obratce. A krajové obratce. Pokračujeme čtvrtou řadou, kterou pleteme zase tak, jak se oka jeví. Takže krajové oko sejmu a pletu nad obratce obratce. A nad hladce, hladce. Jedna, dvě, tři oka obratce. Dvě oka hladce, tři oka obratce. Čtyři hladce. Tři obratce. Dvě hladce. Tři obratce. Čtyři hladce. A krajové obratce. Pokračujeme pátou řadou. Krajové oko sejmu, pletu tři oka hladce. Dvě obratce. Tři hladce. Dvě oka z pletu obratce. A ještě jednou spletu dvě oka obratce. A opakujeme sérii do konce řady. Hladce, hladce, hladce. Dvě obratce. Tři hladce. Dvě spleteme obratce, ještě jednou dvě spleteme obratce, tři hladce, dvě obratce a tři hladce. Krajové oko obratce. Šestou řadu zase pleteme, jak se oka jeví, to znamená nad hladce hladce a nad obratce obratce. Krajové sejmu, pletu tři oka obratce, tady mám hladká oka, tak pletu hladce, obrácená oka, pletu obratce.
okrajové obratce. Pokračuju sedmou řadou, krajové oko sejmu a uplatu tři oka hladce. A odsud začínám vyplétat vzor. Přidám obrácené oko, pletu dvě oka obratce. Ještě jednou přidám obrácené oko. A zase si budu odpočítávat 8 ok. 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce. Vpíchnu mezi 8. a 9. oko. Přízi protáhnu. Přesunu na levou jahlici a upletu hladce. Sundám a očko si protáhnu. 8 ok z levé jahlice přesunu na pravou jahlici. A očko přes ně přetáhnu. Tak a tady sérii už zase opakuju. To znamená, že přidám obrácené oko, upletu dvě oka obratce a přidám ještě jedno obrácené oko. Zase si odpočítám 8 ok, 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce. Protáhnu, dám na levou jehlici, upletu hladce, sundám z jehlice, protáhnu oko a 8 oček z levé jehlice přesunu na pravou jehlici. Oko přes ně přetáhnu. Na konci této řady oka nepřidávám, ale upletu si dvě oka obratce. Tři oka hladce. A krajové oko obratce. Tak, to byla sedmá řada. Osmou řadu pletu tak, jak se oka jeví. A to je krajové sejmu, nad obratce obratce, nad hladce hladce. Takže tři oka obratce, dvě hladce. Tři obratce, a čtyři hladce. Tři obratce. Dvě hladce, tři obratce, čtyři hladce. Devátou řadu pleteme
taky jak se oka jeví. Krajové oko sejmu a pletu nad hladkými oky. Hladká oka a nad obrácenými oky. Obrácená. Krajové obrace. Také desátá řada se plete tak, jak se oka jeví. Nad obrace, obrace, nad hladce, hladce. A krajové obratce. Jedenáctá řada. Krajové oko sejmu, tři oka upletu. Hladce. Dvě obrácená oka spletu obratce, ještě jednou spletu dvě oka obratce a pokračuju hladce, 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 dvě obratce, tři hladce a spletu dvě oka obratce. A ještě jednou spletu dvě oka obratce. Tři oka hladce. Dvě oka obratce. Tři oka hladce. Dvě oka obratce a tři hladce. Krajové obratce. Dvanáctou řadu pleteme tak, jak se oka jeví. Krajové sejmu a pletu nad obratce, obratce a nad hladce, hladce. Hladce, dvě obratce, tři hladce,
kdy obracám. Tři obracám. Dvě hladce. Tři obracám. Dvě hladce. A tři obratce, krajové obratce. A toto je celé opakování vzorku. Šest základních řad, šest řad a šest řad, celkem 12 řad vzorku. Ve 13. řadě zase začínáme opakovat od první řady vzoru. Tak jak jsme tady začínali první řadu vzoru, tak začínáme tady ve 13. řadě opakovat. Od první do 12. řady.